Dobrý den. Dnes si společně připravíme hovězí klišku dušenou se zázvorem a čili. Úplně na začátku si opečeme maso. Já tady mám hovězí klišku nakrájenou na kostky. To je samozřejmě naprosto skvělé maso, úplně to vybízí k tomu, abychom ho dusili. Ono s tou kliškou se toho ani o tolik víc nedá dělat. Samozřejmě asi ten nejznámější pokrm v naší české kuchyni, nebo spíš v té středoevropské kuchyni, na který používáme klišku, je guláš. A to je samozřejmě také dušení. A já vám dneska ukážu takový pokrm z klišky, který je rozhodně dušený, ale inspirovaný spíš asijskými chutěmi. Já tu klišku okořením, klasicky sůl, pepř, a opeču na barvu na pánvi. Do té pánvy jsem dal kokosový olej. A mezi tím si připravíme pastu. Základ té pasty bude zázvor, česnek, čili paprička, já tam nechám i ty zrnička, protože tentokrát bych si přál, aby tady to moje jídlo bylo opravdu pálivé. Červená cibule. A všechno dobře rozmixuji. Takhle připravenou pastu necháme ještě v mixéru. Počkáme, až se nám maso opeče. Já to radši obracím takhle po jednom, protože když se s tou pánvičkou a s tím masem moc hejbe, tak ona se ochladí a následně se to maso přestane opékat, ale začne se tak divně vařit a to nechceme. Takže ještě pár okamžiků a za chvilku budu přidávat k tomu masu tady tu čerstvě vyrobenou pastu. K tomu opečenému masu přidám teďko tady tu pastu z toho zázvoru, cibule, česneku a červených chili papriček. Můžeme přidat i trochu toho kokosového oleje. Tak po krátkém zarestování přijde okamžik, kdy přidáme trochu cukru. Necháme skaramelizovat. A já teď přidám také skořici. To tomu jídlu dodává naprosto fantastickou chuť. Teď přijde sojová omáčka. Podlijeme vývarem a dusíme do měka. Samozřejmě kliška potřebuje relativně dlouho, než změkne. Určitě můžu říct, že tady ty kostky toho masa budou potřebovat hodinu a půl až dvě pomalého dušení pod pokličkou. Občas zamícháme, podléváme, aby se nám to nevyvařilo a nepřipálilo. A hned, co bude maso měkké, tak vám ukážu, jak celý pokrm dokončíme. Maso už je měkké. Já ještě svářím tu omáčku na potřebnou hustotu. A co ještě potřebujeme? Samozřejmě kromě rýže, což bude ta příloha, tak bych velice rád udělal ještě takový lehonký, rychlý salátek, který se v asijských zemích často přidává právě k těm pálivým jídlům, aby to celé takovým způsobem vyvážil. Takže bude to pouze, podívejte se na to, já akorát takhle v rychlosti nakrájím na tenké plátky mrkev. Mám tady také okurku. Tak jak je, sedříznu takové menší kostky a ochutím klasicky sladkokyselé s tím, že základ bude ocet, cukr, samozřejmě na naředěný voda a můžeme přidat i trošku koriandru. Co se týká dochucení, tak bych to lehce přirovnal takovému tomu českému okurkovému salátu. Takže to si myslím každý, že si docela dobře představí, co tím myslím. No a já už se teďko pustím do servírování našeho dnešního jídla. Když mám ten salát v ruce, tak ho přendám do misky. Další, co tady budeme mít, tak bude samozřejmě rýže. Ideálně jasmínová.
A potom tady do té poslední misky přendám to naše hovězí, které jsme společně uvařili. Na dokončení. A věřte tomu, že to dodá opravdu fantastickou chuť, tak budou česnekové chipsy. Pár jich můžu přidat i tady na tu rýži. Lahůdková cibulka. No a jestli vyzbyde, tak pár lístků koriandru. A máme hotovo. Já vám děkuji za pozornost. Doufám, že až si připravíte tady ten recept, tak mi dáte za pravdu, že hovězí kliška není jenom na guláš. Dobrou chuť!